Já nevím, tam my jsme měli, myslím, že dlouhou přesilovku, 2 minuty, tam kluci byli celou dobu a pak nějak špatný naše střídání a že jsme pomalu střídat a my jsme to nesili do prostě zpátky, opravdu ani nevím, kam to Gormanovi propadlo. A ten druhý gol, tam to bylo prakticky čistá situace, střela, to byla náhoda, bohužel, padlo to tam dost. Já si myslím, že to byla nekoncentrovanost, že jakoby jsme to přetáhli, tu přesilovku, a kluci už nemohli, byli zatažení, ale jako neřekl bych, že to bylo z toho, že jsme byli jakoby s tím neplnění přesilovky jakoby deprimovaní, to si myslím. Tak nešlo, my jsme tam měli nějaký šance jakoby golový, tam potom paradoxně po tom golu, jakoby před tím golem teda tu přesilovku, pak to 5-3 tam byly taky střely, ale nevím, no, musíme to vystlačit do brány, zjednodušit.